Dobrý den, přátelé. Vítejte v Karlových Varech, tedy ve městě, které patří sportu. O víkendu 22. a 23. srpna, konkrétně špičkovému triatlonu. City Triathlon se v Karlových Varech koná už po desáté. Pokud chcete zažít atmosféru těchto jedinečných závodů, tak sledujte následující video. We at Carl's Valley Tash School love being a part of this sort of thing. We really want to be a part of the Carlo Vivari community, and this really helps us. Thank you for the opportunity to be a sponsor here. Z mého pohledu Vary jsou skvělý závod, je tady unikátní trať, krásný prostředí, naběh prostě úplně kouzelný. Myslím si, že zdejší závod je jeden z nejnáročnějších vůbec. Já musím poděkovat fanouškům, kteří stáli podél celý trati, fanděli nám v kopcích. To věc je určitě nejlepší závod v mé kariéře.